Jdi. Paolo. Nabídni jí svý sny. Našel by se tu zámečník. Dáma pro něj má práci. Je to jen zámek téhle skříňky. Byla bych vám moc vděčná. Podívám se vám na to. Děkuji. Myslela jsem, že by se vám mohlo hodit tohle. Vemte si to na světlo. Já tu vidím dobře. Ne. To asi ne. Vemte si to tamhle. Na světlo, do rohu. Nic špatného na tom nevidím. Klíček se otáčí hladce. To je divné. Předtím to nešlo. Někde tu mám 6 penci. Tak si ji nechte. Co tady děláte? Viděl jsem vás sem jít. Byl bych tu dřív, ale námořník mě nechtěl pustit. O co jde? Jak to myslíte? Když jste si tu skříňku brala z pokladny, tak s ní nic nebylo. Vy mě špehujete? No tak co se děje? Nevím, o čem mluvíte. Jestli jste v maléru, mohl bych vám pomoct, ale nemůžu nic udělat, když mi neřeknete, o co jde. Ale no tak. Snad to nebude tak hrozný. Je to ještě horší. Tatínek je nemocný a je na tom moc zle. A když nevydělává, nemá peníze na léky, ani na jídlo. Nemá z čeho žít. Co jste udělala? Vzala jsem brož. Jen tu malou, skoro ji nenosí, nebude jí postrádat. Když si pomyslím, jak jste říkala, že nemám žádné zásady. Ale no tak. Tak jste ji našel. Ano, děkuji. Je všechno v pořádku? Ano, slečna Vocnová má jenom mořskou nemoc. To je mi jí líto. To přejde. Ale stejně nechápu, co jste dělala tady dole. Chtěla jsem, aby někdo vzal tu skříňku někam stranou. Dala jsem mu kousek drátu, aby ho viděli, že s ním něco dělá. Myslela jsem, že bych ho pak mohla obvinit z té ztráty, až si jí madam všimne. Vy byste nechala zavřít nevinnýho člověka? Ovšem, že ne. No to... Ale oni by na to přišli až po vylodění a to už bude pozdě nechávat ale pro někoho boha, zatýkat. slečno, na to se přece nemůžete spoléhat. Kde je to teď? V mém kufru. Ve skladu zavazadel, co nejsou potřeba během cesty. Pane bože. Myslela jsem, že kdyby si toho madam všimla, prohledávali by moji kajutu a našli by to. Takže byste to shodila na toho chudáka a ten by šel do basy. No tak. Uklidněte se. To bude dobrý. No tak. Hele, uděláme to takhle. Oblíknete její lordstvo na večeři a pak...
Když budou v jídelně, spolu zajdem do skladu, vezmem tam tu věc a až ponesete skříňku do pokladny, tak ji strčíte k ostatním Ne, šperkům. to nejde. A proč? Bylo by jí divný, proč nesu celou skříňku. Obvykle jí nosím jenom to, co si chce zrovna vzít. Tak to teď vraťte do pokladny a šoupněte tu brož k těm ostatním do toho pouzdra. Toho si nevšimne. Tak pojďte. Můžu vás vyrušit? Jo, už jsem skoro hotový. 2 z mých lidí zmeškali večeři. Nechci je poslat spát hlady. Hned vám něco seženu. Děkuju. Takže všichni byli u signora Gattyho? Jo, všichni až na Raštnovi. Což paní Raštnová dost těžce nesla. Bůh ví, co to pana Weidnera muselo stát. Proč tam šli, když tady můžou večeřet zadarmo? To nevím. A proč ti vaši? Zmeškali večeři. Nevím. Asi dělali něco pro svoje pány. Co jste to říkal předtím? Co jsem předtím říkal? No, o těch svých snech. A co vaše sny? Já asi žádné nemám. Já čekám, co se stane. A pak se prostě vždycky snažím vzít si z toho to nejlepší. Někdy tomu ale můžete pomoct. Někdy asi ano. Ale většinou ne. A... Vezmete si mě? Snad nejdřív sklidíte ten stůl, ne? Myslím to vážně. Nemyslíte. Ale ano. Vím, že jsme si souzeni. Vy jste pro mě ta pravá. Vždyť jsme se sotva seznámili. Na tom nezáleží. Možná v Itálii, ale já jsem z Londýna a my tam nejsme tak impulzivní. Co mi odpovíte? A neměli bychom se dřív trochu líp poznat? Ne. Protože já budu v New Yorku a vy zase v Anglii a tak už se neuvidíme. Páni, vy to opravdu myslíte vážně? Zkuste to se mnou, Annie. Nebudete litovat. Slibuju. Už musím zpátky. Má tam váš muž nějakou práci? Až tam dojedem? To bude dobrý. Jim vždycky něco najde. On tak velkou naději nemá. On si nezdá. Ale přitom vždycky očekává, že to zvládne. Se mnou je to asi právě naopak. Takže on je pesimistický optimista a vy optimistický pesimista? Možná. Asi ano. A co vy? Já se jen chci dostat z Evropy. Nic víc neplánuju. Bylo to tam špatné? Pro mě jo. Ale už je to pryč. Evropa mě štvala a já už se nechci vztekat. Já bych to někdy chtěla umět.
Trochu vám závidím ten váš boj. I když byl krvavý a byly oběti, nechci tím říct, že nejsem šťastná. Ale asi bych se kvůli ideálům nedokázala vrhnout do nebezpečí. Možná jste v něm teď. Ano, já vím. Bál jsem se, že mě nenávidíte. Nelžete. Dobře víte, co k vám cítím od prvního okamžiku. Jimmy! Jimmy, proboha živého, přestaň! Nevrátíte mi to! Ne. Zbabělče! Ublížil ti? Samozřejmě, že ne! To není tak samozřejmě. Jimmy, proboha! Byl opilý a tak mě políbil. To ty jsi nás šoupnul do 3. třídy. Co jsi čekal? Už je moc pozdě, třeba už spí. Ne, nebojte se, pojďte. Mario! Zrovna tě hledám. Takovýhle děvče bys vůbec neměl vodit k mý kajutě. Možná ne. Slečna Desmondova. To mi došlo. Říkala jsem mu, že je moc pozdě. Nevadí. Rád vás poznávám. Na mého brášku jste udělala ohromný dojem. Allora? Le hai chiesto? Já umím trochu italsky. Ano, zeptal se mě, jenže já jsem neřekla ano. Ale ani ne. Nakonec jste stejně přišla. To je dobrý znamení, ne? Ale taky prohřešek proti disciplíně. Radši půjdu do postele, než mě tady chytnou. Dobrou noc, pane Sandrini. Moc mě těšilo. Není proč trucovat. Já netrucuju. Já mám vztek. To je rozdíl. No, to je fuk. Prostě ti to tu leze na nervy. Ty jsi od začátku věděla, že s ním budou problémy. Ano. Tušila jsem to. Ale políbit tě proti tvojí vůli, když se mnou přátelí, popíjí se mnou. Doufám, že už se o to nebude znova pokoušet, nebo bych za sebe neručil. Neboj se, už mě nepolíbí. To ti můžu slíbit. Dobře. Necháme to. Podívej. Za pár dní už budeš v New Yorku. A bude tě čekat úplně jiný život. Těšíš se? Neříkej to. Proč ne? Já nechci úplně jiný život. Já chci svůj život. Náš život. Opravdu. Jen s tebou. Co je zase? Musím myslet na Suky. Ty je dobře. Není jí dobře, je tam v kleci. Sama.